Vážené dámy, vážení pánové, studenti, studentky, vzácní hosté, excelence, eminence, přátelé Univerzity Karlovy. Scházíme se ve velké aule Karolína, aby jsme si připomněli události z let 1939 a z let 1989, který i pro současnost mají mimořádný význam. Dovolte mi, abych alespoň pár vzácných hostů mezi námi jmenovitě přivítal. Vítám pana doktora Rycheckého, předsedu Ústavního soudu České republiky. Vítám paní předsedkyni Akademie věd České republiky, paní profesorku Evu Zažímalovou. Vítám mimořádné a splnomocněné velvyslance více než desítky zemí akreditovaných v České republice. Your Excellency is warmly welcome on our ceremonies and you are the cordially friends of our republic and also our university. Warmly welcome here in our festive date. Vítám pana ministra financí vlády České republiky, pana inženýra Pilného. Dále vítám senátory, senátorky, poslance, poslankyně, náměstky, náměstkyně ministrů vlády České republiky, náměstkyně paní primátorky hlavního města Prahy a všechny další vzácné hosté, které přišli mezi nás. Scházíme se v Karolínu s pokorou a pocitem vděčnosti, abychom uctili památku vysokoškolských studentů a dalších občanů naší země. Právě proti nim, proti obyvatelům protektorátu Čechy a Morava, byly namířeny represe nacistů z roku 1939. Jejich první vrchol přišel 28. října tohoto roku v den výročí české státnosti a druhý nedlouho poté 17. listopadu v ranních hodinách. V obou případech směřovali proti těm, kteří nehodlali rezignovat na své národní cítění a hlavně na ideály, na něž byla postavena Masarykova republika. Brutální zásah nacistů proti demonstrantům, jež skončil vážným zraněním studenta lékařské fakulty naší univerzity Jana Opletala a stejně jako smrt pekařského dělníka Václava Sedláčka vedli k dalším tragickým událostem. Opletalův pohřeb, jehož se účastnili tisíce lidí a jež vyšel z Albertova, vyvolal takovou zuřivost okupantů, že se rozhodli bezprecedentně zakročit proti české inteligenci jako celku a uzavřít české vysoké školy. Zatknout a popravit 9 studentů a internovat více než tisícovku dalších v koncentračním táboře Sachsenhausen, kde řada z nich zemřela. Tento krutý čin vyvolal tak silnou mezinárodní odezvu a solidaritu, že v roce 1941 byl 17. listopad v Londýně vyhlášen Mezinárodním dnem studentstva. 17. listopadu 1989 se lidé sešli na Albertově znovu, aby si připomněli tragické události z roku 1939, aby se kriticky vyjádřili k situaci v zemi. Komunistická moc to ale nehodlala strpět a použila proti občanům hlavního města, proti těm, kteří do Prahy přijeli i z dalších českých měst i z venkova, a proti studentům policejní jednotky. Důsledky byly vpravdě neuvěřitelné a po necelých 6 týdnech usedl na Pražský hrad jako prezident republiky Václav Havel a naše země vykročila cestu k demokracii. Hlavní téma, o němž chci dnes hovořit, se obou výše zmíněných událostí velmi úzce týká. Není nijak náhodné, že nacistická represe z přelomu 30. a 40. let minulého století i tvrdý policejní zákrok komunistické policie v listopadu 89 mířili proti vysokoškolským studentům, proti jejich učitelům. Právě oni totiž pro oba režimy představili největší hrozbu, největší nebezpečí. Vzdělaní lidé znamenají pro jakoukoliv totalitní moc nebezpečí vždy. Svobodného kritického myšlení a vzdělaných lidí se diktátoři všude na světě obávali a obávají ze všeho nejvíc. Čím je společnost vzdělanější a poučenější, tím méně náchylná k tomu nechat se zmanipulovat, nechat se svést či zastrašit. V dnešní době je nutné mít tuto skutečnost na paměti, stejně jako dříve, třeba že situace od současných dní je odlišná.
Zatímco ve 20. století o starších dobách nemluvě, usilovali autoritářští vládci ze všech sil o to, aby před širokou veřejností informace zatajili, aby udrželi obyvatelstvo ve svých zemích v informačním embargu. Dnes takový přístup až na extrémní výjimky, jako je třeba Severní Korea, nepřipadá v úvahu. Záplava informací z celého světa, jimi jsme díky televizi a rozhlasu, díky sociálním sítím, novým médiím, doslova zahlceni, je tak obrovská, že se v nich velká část veřejnosti naprosto ztrácí a nedokáže se v nich orientovat. Často proto podléhá takzvaným falešným, záměrně zkresleným zprávám o tom, co se ve světě i u nás doma děje, a na první pohled svůdným návrhům, co by s tím lidé mohli či měli dělat. O to důležitější je role vědců, učitelů a všech ostatních, jejichž poslání je informovat širokou veřejnost o skutečném stavu světa. Aby tomu tak mohlo být, aby vzdělanci mohli tuto roli úspěšně plnit, musí být ovšem splněny dvě základní podmínky. Za prvé, musí být elity sami o sobě dostatečně vzdělané a kultivované, a za druhé, musí mluvit jazykem, který nebude svázán politickou korektností a kterému budou všichni rozumět. Pouze dostatečně vzdělaní lidé mohou vytvořit moderní společnost, společnost 21. století, která nebude otrocky pasivní, která se nepodvolí té či oné politické zvůli, která si udrží svoji integritu, svoji pluralitu, zkrátka vyspělou občanskou společnost, v jaké si všichni přejeme žít. Základní, střední, vysoké školy, univerzity hrají v tomto roli zcela přirozeně klíčovou roli. Nemohou na to být ale sami, musí pomoci stát, vláda, celá politická reprezentace. Dobrý stát musí dlouhodobě usilovat o to, aby ze všech typů škol odcházeli na další studium, či přímo do života, či praxe, co nejlépe připravení a vědomostně vybavení mladí lidé. Důležitost uplatnění teoretických vědomostí v praxi ostatně zdůrazňoval již první československý prezident Tomáš Garrigue Masaryk, který napsal. Lidé vědí mnoho, velmi mnoho, ale jejich vědění nemá na jejich život toho vlivu, jaký by mít mělo. A v tom je veliká chyba. Učíme se příliš mnoho pro školu a neučíme se dosti pro život. Karel Čapek, absolvent naší univerzity a Masarykův přítel, pak v podobné souvislosti napsal, že vzdělávání je to, co nám zůstane, když zapomeneme všechno to, co jsme se naučili ve škole. Oba dva velcí muži měli nepochybně pravdu. Je to zkrátka český stát, respektive čeští politici, kdo je z povahy věci zodpovědný nejen za dnešní stav v naší zemi, ale zejména za její budoucnost. Za budoucnost nás všech, našich dětí a vnoučat, za celé budoucí pokolení. Proto je nutné, aby stát školství a vědu podporoval nejen deklarativně, ale také skutečně, aby co nejdříve došlo k výraznému posílení podpory a financování všech typů škol, včetně vysokých. Z hlediska budoucích vlád či vlády na jednom z prvních míst musí být nutnost investování do vzdělání, do školství. Česká republika bude v nepříliš vzdálené budoucnosti přesně tak konkurenceschopná a tak úspěšná, jak vzdělané bude mít obyvatelstvo. Když už je řeč o budoucnosti, dovolím si na tomto místě citovat Jana Amose Komenského, jež v podobné souvislosti napsal. Cílem vzdělání je, aby člověk viděl před sebou jasnou cestu života, aby po ní opatrně vykračoval, aby pamatoval na minulost, znal přítomnost a hlavně, aby předvídal budoucnost a připravoval se na ni. Česká republika, česká společnost stojí na křižovatce dvou cest. Chceme-li se vydat po první z nich, to jest, chceme-li v blízké i vzdálenější budoucnosti patřit mezi úspěšné demokratické země se vzdělaným sebevědomým obyvatelstvem žijícím dostatku, musí naše politická reprezentace vyslat jasný signál. Vzdělání a investice do školství a vědy je naší prioritou a začínáme s tím teď hned. Na nás, na vědcích, učitelích a studentech, potom bude, abychom důvěru v nás vloženou nesklamali. Za sebe, za naši alma mater mohu slíbit, že budeme dělat všechno pro to, co bude v našich silách, neboť jak již napsal jednou citovaný Komenský, učitelé nesmí být podobní sloupům u cest, jež pouze ukazují, kam jít, ale sami nejdou.
Druhá cesta je cesta do pomyslného pekla. Bez brzkých vysokých investic začne naše školství, naše víra nevyhnutelně upadat. Až posléze opravdu skončíme mezi rozvojovými zeměmi, budeme zemí spoluvzdělaným obyvatelstvem náchylným podléhat populismu a xenofobii, zemí, jež se uzavře před vyspělým moderním světem, zemí, jež bude nevratně strádat. Je tedy nejen na našich politických představitelích, ale i na nás samotných, abychom zvolili tu cestu, po které se chceme vydat. Nepropásněme tuto příležitost a kdy jindy, než 17. listopadu by takový apel měl zaznít a kdo jiný než my bychom ji měli co nejhlasitěji vyjádřit. Vážené dámy, vážení přátelé, vážení hosté, jsem velmi rád, že jsme se zde v Karolínu setkali, aby jsme uctili památku těch, kteří nasadili své životy proti nacistické okupaci a represím nejen v roce 1939, ale i v průběhu druhé světové války. My jsme si připomenuli poselství a odvahu těch, kteří o 50 let později stáli na uzrodu demokratické společnosti a také, abychom upozornili, jak důležité je kvalitní školství a vzdělání pro svobodu a demokracii nejen v naší zemi. Quod bonum felix faustum fortunatumque eveniat. Děkuji vám. A nyní mi dovolte, abych pozval zástupce studentů, kolegyně Sáru Drahokoupil-Vidímovou a kolegu Michala Říhu. Děkuji vám. Vaše magnificence, vážený pane rektore, spektábeli s paní děkanky a páni děkani, vaše excelence, vážené členky a členové akademické obce Univerzity Karlovy, vážené hostky, vážení hosté. V první řadě bych ráda poděkovala za příležitost, že zde mohu právě já před vámi vystoupit na půdě naší Alma Matris. 17. listopad je dnem, kdy si připomínáme dvě významné události v našich dějinách. Společnými jmenovateli těchto událostí byli studenti a jejich boj za svobodu. A svoboda, to je právě to, o čem dnes večer chci před vámi mluvit. A budu o ní mluvit z perspektivy někoho, kdo se narodil v 90. letech, někoho, kdo nezažil předchozí režim ani jeho pád. Ráda bych využila tuto ojedinělou možnost a zde ve Velké aule Karolina vám předestřela, jaké myšlenky nás, studenty a studentky současnosti napadají, když přemýšlíme o svobodě a demokracii. Ptáte se, jak generace takzvaně neskažená minulostí svobodu vnímá, jaké mají děti sametové revoluce v současném světě šance? Nebudu mluvit za všechny, budu mluvit za sebe. Od nepaměti v souvislosti se 17. listopadem slýchávám, že žijí v nejlepší možné době. Mohu svobodně studovat, svobodně cestovat, svobodně říkat, co si myslím. Ano, jistě všichni žijeme mimo jiné i díky mezinárodním společenstvím v míru, což se mnohým z našich předků bohužel nepoštěstilo. V tomto ohledu svobodní jsme. Ovšem, chápeme-li 17. listopad i jako svátek pro všechny, a tím myslím skutečně pro všechny, je na místě se ptát, zda jsme opravdu všichni svobodní. Co tím mám na mysli? Skutečná svoboda pro všechny totiž neplatí, když jste bezdomová a bez šance najít práci. Nežijeme ve skutečně svobodné společnosti, pokud nás z ní na roky dopředu může vyřadit exekutor kvůli jedinému pochybení. Nejsme svobodná společnost, pokud se u nás žádná žena neodvážila kandidovat na prezidentku. Nejsme svobodná společnost, pokud upíráme dětem možnost získat dobré vzdělání. Nejsme svobodná společnost, pokud necháme akademiky, akademičky, učitele, učitelky, doktorandy a doktorantky živořit za pár tisíc korun měsíčně. Nejsme svobodná společnost ani, pokud nemůžeme všichni využívat možnosti, které se nám nabízejí, jako třeba vyjet na Erasmus a získat zkušenosti se studiem v zahraničí. Odkaz 17. listopadu tak pro mne znamená chtít skutečnou svobodu. A to není výraz naivity, ale výraz odhodlání. Chtít skutečnou svobodu je důkaz, že jsme se nevzdali a v letošním roce to cítím silněji než kdy jindy. Možná vám to celé přijde zvláštní, ještě mi není ani 30. u příležitosti tohoto významného svátku, vám zde podávám nepříliš radostnou zprávu o tom, jak se v české společnosti cítím. Dovolím si vám to krátce vysvětlit. Lidé ve věku mých rodičů mi často říkají, že na mé generaci leží velká odpovědnost, že právě my jsme ta budoucnost státu a na nás je, abychom si poradili se všemi jeho problémy. Že generace narozená ve svobodných poměrech je jiná než ty předchozí a se současným světem si lépe poradí.
že my jsme ti, kdo nebudeme zatíženi nebo dokonce pokřiveni zkušeností života v nedemokratickém režimu. Mnohem mají pravdu a skutečně je na nás, abychom navázali na statečnost a odhodlání studentů a studentek z let 39 a 89. Ale někdy se mi zdá, že to říkají právě proto, aby sami zakryli svou bezradnost, aby zakryli strach z toho, že jsme si dobře vědomi, že nežijeme všichni ve stejně svobodných poměrech, aby možná zakryli vlastní selhání. Proto tady chci dnes všechny ujistit, že i já tenhle pocit a strach sdílím. Nerada bych ovšem toto své vystoupení rámovala bezradností. Naopak, nyní máme my všichni, kdo zde sedíme, příležitost se společně snažit o skutečnou svobodu všech. Pokud totiž platí, že skutečná svoboda není pro všechny, a já se domnívám, že tomu tak bohužel je, dostáváme se do situace, kdy se společnosti rozdělují na ty, kdo mohou využívat veškeré benefity 21. století, ale také na ty, kdo jsou těmi samými benefity byti. Mohou pak propadat nostalgii po nedemokratickém uspořádání. A těmto tendencím se musíme umět postavit. Myslím si totiž, že jedině, když se budeme snažit o skutečnou svobodu všech, podaří se nám udržet Českou republiku v srdci Evropy. A to bez přílišného přehazování odpovědnosti z generace na generaci, zkrátka společnou prací ve prospěch instituce, na jejíž půdě se právě nacházíme, ale samozřejmě také ve prospěch České republiky a Evropy. Domnívám se totiž, že skutečná svoboda znamená společnou starost o to, jak v naší zemi žijeme. O společnou ochranu veřejného prostoru, v něm jsme vyrůstali a který chceme dále rozvíjet. Znamená to také společný boj proti nenávisti, xenofobii, sobectví, cynismu i těm, kdo prosazují své osobní zájmy na úkor ostatních. Tohle všechno pro mě osobně znamená 17. listopad. Věřím, že skutečná svoboda za náš společný boj stojí. Děkuji za pozornost. Vaše magnificence, pane rektore, spektábilis paní děkanky, spektábilis paní děkani, vaše excelence, vážené členky a členové Akademické obce Univerzity Karlovy, ctění hosté. Každý přistupujeme ke stejným otázkám trošku jinak. Je to dáno předporozuměním, které je dáno naší zkušeností, naším zázemím. Nebude tomu jinak ani v mém případě, protože já bych rád připomněl 17. listopad 1939 na Právnické fakultě Univerzity Karlovy. Když přijeli nákladňáky s německými vojáky, aby uzavřeli české vysoké školy a pozatýkali české studenty, uvítali v atriu Právnické fakulty, kde tehdy sídlil i rektorát, rektor Karlovy univerzity, světoznámý odborník profesor Bedřich Hrozný. Spolu s děkanem fakulty, profesorem Hobzou, stáli v talárech s insigniemi svých úřadů proti desítkám ozbrojených členů německé branné moci a světy div se, s odvoláním jsem na stará privilegia svobodných říšských univerzit vykázali německé vojáky z pozemků univerzity. Díky hrdinému nasazení funkcionářů Univerzity Karlovy studenti dostali šanci, aby utekli, aby se skryli před německými okupanty, kteří znovu přijeli, nicméně našli právnickou fakultu již prázdnou. Tento příběh ukazuje moc univerzit, které byly a jsou centrem kritických hlasů proti státním i církevním autoritám a dogmatům. Univerzity jsou místo, kde se střetává spontánnost mladých se zkušeností starších, kde se má pěstovat zásada, že co je učeno, nemá být bez dalšího přejímáno, ale zkoumáno, kriticky vyhodnocováno, byť by to vzešlo z úst nejslovutnějšího vědce a profesora. Přes prastará práva a insignie je to společenství mladistvé, kreativní a dynamické. Přes rozdílné původy jednotlivých členů akademické obce je to společenství svorné a bratrské. V dnešní době se můžeme setkávat s tezí, že takzvané generace X, Y, ale i Z jsou generacemi línými, apatickými k věcem veřejným a jsou neúctivé ke starším a zkušenějším. Přes tato nařčení ale můžeme vidět důkazy opaku. Mladé generace jsou nejčastějšími účastníky vzpomínkových akcí, nejčastějšími dobrovolníky a nejčastějšími dárci v různých sbírkách. Stále více mladých lidí se zajímá o svět kolem sebe a veřejná nebo politická participace již není něco nevhodného nebo zakázaného. Stále více mladých lidí se účastní politického života České republiky, podniká a jsou aktivní a úspěšní na poli české vědy. To je také úkol Univerzity Karlovy
a také poslání udržovat v těchto členech akademické obce Univerzity Karlovy vzpomínku na 17. listopad 1939, ale i listopad 1989. Právě někdy nerozvážné studentské buřičství ve spojení se znalostmi a rozvoji našich pedagogů totiž stavilo studenty univerzity na nejrůznější barikády českých dějin. Ať to byl revoluční rok 1848, 1918, 39, 68 i 69, ale i listopad 1989. Občané akademické obce Univerzity Karlovy byli vždy u toho, že svoji roli strážců demokratických hodnot a principů zastávali řádně, je asi bez debat. Naším úkolem je jejich činy připomínat a řídit se jejich nadšením a smyslem pro povinnost. Na závěr si dovolím drobnou osobní poznámku. Asi před 5 lety mi jeden můj učitel na semináři řekl, že ať si nemyslím, že jako jeden člověk dokážu změnit svět. Berme tuto větu, prosím, jako jednu z tezí, které máme kriticky zkoumat a ty nepravdivé zpochybňujeme a vyvracejme. Přihlasme se raději k odkazu Jana Palacha, Jana Opletala, ale i dalších studentů a absolventů Univerzity Karlovy. Řiďme se jejich odkazem a nezapomínejme. Vaše magnificence, vážený pane rektore, vážené dámy, vážení pánové, vzácní hosté. Je mi velkou ctí uvést letos pořadí druhé udělení ceny Arnošta z Pardubic právě v tento den na shromáždění věnovaném studentům a jejich pedagogům. Cena Arnošta z Pardubic je ocenění Univerzity Karlovy určené akademickým pracovníkům za jejich vynikající pedagogickou činnost a skupinám pedagogických a podpůrných pracovníků za jejich přínos ke zvyšování kvality vzdělávací činnosti. Laureáty vybírá rektor Univerzity Karlovy na doporučení 9členné poradní komise. Cenu Arnošta z Pardubic pro rok 2017 v kategorii pro vynikajícího vyučujícího Univerzity Karlovy in memoriam získal profesor doktor Jan Suda, PhD. Jen málo kdy se stává, že jeden člověk byl ve svých 42 letech světovým vědcem, vynikajícím pedagogem, přednášejícím a excelentním popularizátorem vědy. V případě profesora Sudy to však platí beze zbytku. Na výuce se profesor Suda podílel od svého absolutoria na Přírodovědné fakultě Univerzity Karlovy v roce 1997, a to na všech úrovních od praktických a terénních cvičení přes speciální magisterské přednášky až po základní bakalářské přednášky oboru botanika. Patřil k přednášejícím, který zaujal každého svým nasazením, šíří vědomostí a schopností objasnit souvislosti a zejména svým úžasným projevem, který nemohl nechat posluchače chladným. Terénní biologie se nevyučuje jen v posluchárnách. Na exkurzích byla síla profesora Sudy ještě větší než za katedrou. Na četných speciálních zahraničních exkurzích neúnavně vyprávěl o krajině, rostlinách, stazích či kultuře. Vědecká kvalita se obvykle měří kvalitními publikacemi. Od roku 2001 doktor a profesor Jan Suda publikoval 61 impaktových publikací, 9 kapitol v knihách, 4 monografie. S předčasným odchodem profesora Sudy ztrácí Univerzita Karlova vynikající osobnost vědeckou, ale v první řadě zcela mimořádnou osobnost vyzrálého pedagoga. Prosím nyní paní doktorku Radku Sudovou, PhD, manželku
pana profesora Sudy, aby přistoupila k převzetí ceny. Ocenění předá rektor Univerzity Karlovy, profesor dr. Tomáš Zima, doktor věd. Cenu Arnošta z Pardubic pro rok 2017 v kategorii pro vynikajícího vyučujícího Univerzity Karlovy získal profesor dr. Petr Charvát, doktor věd. Profesor Petr Charvát má mimořádný kredit mezi studenty oboru dějepis a vlastně v celé akademické obci pedagogické fakulty. Je znám jako skutečný odborník přenášející získané poznatky do výuky, je znám jako člověk mimořádně laskavý a přitom náročný k sobě i ke studentům. Jeho bohatá publikační činnost je pro studenty a pro odbornou veřejnost zárukou dostupných a kvalitních zdrojů. Tyto kvality potvrdila i cena Josefa Hlávky, jež byla udělena profesoru Charvátovi za knihu Zrození státu, prvotní civilizace starého světa, která byla vydána v nakladatelství Karolinum v roce 2011. Vysoce hodnocena je rovněž vědecko-publikační činnost profesora Charváta, a to v televizním pořadu 72 jmen české historie. I tato činnost profesora Charváta se stává studentům vzorem pro jejich vlastní budoucí práci na poli vzdělávání. Prosím nyní pana profesora Charváta, aby přistoupil k převzetí ceny. Ocenění předá rektor Univerzity Karlovy, profesor dr. Tomáš Zima, doktor věd. V kategorii za vynikající počin ve vzdělávací činnosti na Univerzitě Karlově je cena Arnošta z Pardubic udělena programu Street Law Zažít právo jinak týmu studentů a absolventů právnické fakulty vedenému doktorem magistrem Michalem Urbanem, PhD, ve složení. Doktor magistr Michal Urban, PhD, magistr Tomáš Friedel, PhD, magistra Hanna Draslarová, magistr Viktor Hatina, magistra Klára Adámková, Adéla Marešová a Jan Ilek. Tým získává cenu Arnošta z Pardubic za unikátní, oblíbený a efektivní způsob zvyšování právní gramotnosti neprávníků i studentů práv. Program působí na právnické fakultě nepřetržitě od roku 2009, což z něj činí nejdéle působící Street Law program v České republice. Za dobu jeho fungování jim prošlo téměř 300 studentů právnické fakulty, více než 4000 středoškolských studentů, několik stovek seniorů, ale i desítek mladých Romů. Hodiny Street Law jsou interaktivní. Jejich cílem je vtáhnout posluchače do světa práva a ukázat jim, jak se jich dotýká. Tomu odpovídají i metody výuky. Používají se například diskuze o konkrétních soudních rozhodnutích, dramatizace situací s právní tematikou či sehrání simulovaného soudu, kde role soudců, státních zástupců, obžalovaných i právních zástupců hrají neprávníci. Program má nejen vzdělávat, ale také všechny zúčastněné bavit.
Během minulého roku členové Street Law týmu dvakrát v dobrém světle zviditelnili fakultu i univerzitu v dobrém ránu České televize, pozitivní články o jeho činnosti otiskly i Lidové noviny či populární servery Novinky.cz a E15.cz. Prosím nyní, aby oceněný tým přistoupil k převzetí ceny. Vážení přítomní, dovolte mi, abych jistě i vaším jménem ještě jednou všem oceněným srdečně pogratulovala. Ráda bych nyní mezi nás pozvala Vysokoškolský umělecký soubor Univerzity Karlovy pod vedením Jakuba Zichy, na varhany zahraje Jan Kalfus a mluveným slovem doprovodí Petr Kostka. Přeji příjemnou zábavu. Thank you.
projev prezidenta Československé federativní republiky Václava Havla na Václavském náměstí roku 1990 k výročí 17. listopadu. Vážení přítomní, milí spoluobčané, v posledních letech a hlavně v posledních měsících před loňským listopadem většina z nás asi cítila, že napětí ve společenství rychle roste a propast mezi světem oficiálních řečí a světem skutečným se neuvěřitelně prohlubuje. Tušili jsme, že to tak dál nemůže pokračovat a že se něco musí stát. Nikdo z nás ale nevěděl, kdy se to stane a jak se to stane. Nikdo z nás nevěděl, co bude onou kapkou, kterou přeteče pohár, nebo onou sněhovou koulí, která uvede do pohybu lavinu. Lavinu uvedli do pohybu studenti, kteří se rozhodli připomenout si památku Jana Opletala a Mezinárodní den studentstva nezávislou manifestací. Co po ní následovalo, je všeobecně známo. Uplynul rok a my tu všichni dnes stojíme trochu rozpačitě. Víme velmi dobře, co všechno je ještě třeba vykonat a klademe si otázku, proč nám jde společné dílo tak těžce. Zda jsme podcenili dědictví starého režimu, či přecenili sebe samé. Zda nám společnou práci někdo záměrně zdržuje a kazí, a nebo zda si ji kazíme sami. A docela právem se dnes ptáme, proč se nepodařilo za celý rok ani to, co se zdálo být původně ze všeho nejsnazší, totiž vyšetřit všechny okolnosti loňského masakru a potrestat jeho skutečné viníky. Dále pak, proč naše politické ovzduší je otravováno jedem demagogie a politické, národnostní i rasové nesnášenlivosti. Proč poté, co jsme tak humánním způsobem svrhli nehumánní režim, roste tak závratně kriminalita? Na každou z takových a podobných otázek existuje mnoho různých věcných odpovědí a vysvětlení. Ty však nemají nic na základním faktu, že se v naší společnosti rychle šíří nespokojenost, nervozita, netrpělivost a zklamání. Je to pochopitelné. A mohlo by to být dokonce i k něčemu dobré. Vždyť přesně tato netrpělivost může vytvářet tlak, který si vynutí, aby společenské změny probíhaly rázněji a rychleji. Nervozita a netrpělivost sami o sobě mi velkou starost nedělají. Za daleko horší považují to, co je stále častěji provází. Nevraživost, řevnivost, vzájemné osočování, závist i přebujelá ctižádost. Zdá se mi, že náš veřejný život je těmito vlastnostmi stále zřetelněji infikován. Což jsme opravdu národem, který dovede probudit k životu své dobré vlastnosti vždycky jen jednou za 20 let a jenom na pár měsíců? Což jsme opravdu národem, který se dokáže jen mlčky podrobovat a když pohár přeteče, předhánět se naopak jenom v siláckých řečech a ve vzájemném obviňování? Nechce se mi věřit, že tohle je naše jediná a hlavní historická alternativa. Nechce se mi věřit, že by i v českých a slovenských duších a v českém a slovenském veřejném životě nemohla natrvalo převážit laskavá moudrost. Několik studentů vyzvalo své spoluobčany, aby dnešní shromáždění věnovali jakési meditaci o sobě samých. Ano. Zkusme se dnes zamyslet sami nad sebou. Zkusme o svém veřejném životě přemýšlet klidně, s nadhledem a ve světle vlastního svědomí.
zkusme sami na sebe pohlédnout i z širšího, tak říkajíc, všelidského hlediska a zkusme si uvědomit, jaké asi obrysy má naše často až provinciálně zabedněné počínání v očích civilizovaného světa. Thank you.
Zkrácený projev prezidenta republiky Václava Havla ke studentům ve Vladislavském sále Pražského hradu 17. listopadu 1994. Studentky a studenti, vážení hosté, je to asi poprvé, kdy Vladislavský sál, místo, které je po staletí právem pociťováno jako symbolické centrum naší státnosti, je naplněn studenty. Tato poněkud nezvyklá událost má své velmi srozumitelné důvody. K dobrým tradicím našeho národního společenství patří i tradičně zesílený smysl našeho studentstva pro pravdu a spravedlnost. A odvaha mnohých studentů v kritických chvílích tento smysl osvědčit. Přispíval k tomu zajisté i náš tradiční respekt ke vzdělání, související s tím, že to mnohokrát v našich dějinách byli právě vzdělanci, kteří museli víc, než je v jiných zemích obvyklé, udržovat kontinuitu národního vědomí a vyjadřovat národní vůli. Studentský smysl pro pravdu, spravedlnost, svobodu a lidskou důstojnost býval u nás jednou spojen se vzdorem proti moci, která tyto hodnoty potlačovala, jindy s podporou moci, která je zaručovala. Historie zásadních vstupů studentstva do života naší společnosti prozatím vyvrcholila 17. listopadem 1989. 17. listopad nemůže být jen takzvaným významným dnem, jak ho definuje oficiální kalendář, to jest jedním z výročí mezi mnoha jinými, která si připomínáme pouze proto, že nezapomínáme na vlastní historii a že ctíme její světlé okamžiky. 17. listopad, podobně jako 28. říjen, bude ještě dlouho čímsi víc, totiž výzvou k přemýšlení a k sebereflexi. Otázce, jak se daří naplňovat ony dobré, byť velmi obecné cíle a ideály, se prostě nevyhneme. Pokusím se nabídnout vám na ní svou vlastní stručnou odpověď. Nejprve o tom, co se daří. Česká republika jako jeden ze dvou následnických států Československa je demokratickou zemí s fungujícím parlamentním systémem založeným na pluralitě politických stran. Máme demokratickou ústavu a většinu ústavních institucí, s nimiž naše ústava počítá. Občané se těší ze všech základních občanských svobod, na nichž je demokratický stát založen, jako je svoboda projevu, svoboda sdružování, svoboda pohybu. Tisíc a jednu věc lze samozřejmě naší demokracii vytknout, ale které demokracii nelze nic vytknout. Vždyť demokracie není nikdy hotový stav, je to vždycky jen cesta. A co se nedaří? Vážení přátelé, docela rozumím těm, kteří tvrdí, že se mnohá listopadová očekávání nenaplnila, nebo že jsme dokonce na lecos z listopadových ideálů zapomněli. Zajisté tušíte, o jaké oblasti mluvím. V atmosféře obecné pospolitosti a nadšení charakteristické pro dobu listopadové revoluce mnozí z nás doufali, a je to víc než pochopitelné, že se něco významně změní i v samotném způsobu našeho soužití. Zdálo se, že lidé rychle vystoupí ze všech sobeckých ulit, do nichž je zahnal komunismus, a že všechen společenský život dostane najednou daleko ličtější obrysy. Lidé přestanou být na sebe zlí a už natrvalo si ponechají aspoň něco z onoho pocitu bratrství, který v nich probudila revoluce. Zdálo se, že takové hodnoty, jako je solidarita, láska k bližnímu, tolerance, vůle navzájem se domluvit, obyčejná ohleduplnost,
zažijí náhle jakousi renesanci. Plně chápu zklamání těch, kteří takovou renesanci v naší zemi nepozorují. Pravda, k nějaké totální skepsi tu rozhodně důvody nejsou, ale k radosti nad duchovním a morálním stavem naší společnosti však přesto důvody nemáme. Roste kriminalita. Značná část naší společnosti je zasažena bacilem rasismu. Šíří se drogové závislosti, kult násilí, obecná lhostejnost k osudu druhých. Úcta k právu a vůbec právní vědomí jsou na úrovni nevalné. Politická kultura a vůbec kultura veřejného života mají najednou rysy téměř kocourkovské. Od západu se daleko rychleji než občanské a politické kultuře učíme žít v duchaprázdném světě pitomých reklam a ještě pitomnějších seriálů, nechávajíce si jimi bez odporu vyprazdňovat své životy a duše. Oh.
od západu si daleko rychleji než občanské a politické kultuře učíme žít v duchaprázdném světě pitomých reklam a ještě pitomnějších seriálů, nechávajíce si jimi bez odporu vyprazdňovat své životy i duše. Lze zajisté namítnout, že jde z velké části o jevy obecně civilizační a že není důvodu, proč by na tom měla být Česká republika líp než kdokoliv jiný. Já osobně takovou námitku nepřijímám. Existují-li určité obecně civilizační hrozby, jimiž je třeba čelit, pak jim nelze čelit jinak než tím, že každý začne sám u sebe. Česká republika tedy u České republiky. Zřízením státního výboru pro slušnost či nejvyššího úřadu pro pěstování naděje a dobré nálady bychom věru asi valných úspěchů nedosáhli. Jsem hluboce přesvědčen, že je možné a nutné dělat víc. Za prvé, nesmírný vliv na obecné společenské klima má to, co se obvykle označuje jako politická kultura. Je velmi důležité, co jako politici říkáme veřejnosti. A stejně důležitý, ne-li ještě důležitější, je způsob tohoto sdělování a vůbec způsob komunikace mezi jednotlivými politiky navzájem i stupeň jejich způsobilosti naslouchat druhým a nemlít si pořád jen tu svou. Schopnost hledat vzájemnou schodu, odvahu ovládat se, vzdorovat pokušení být jízlivý a propadat svému odporu k protivníkovi. Setkávají-li se občané u svých politiků s vlídností, laskavostí, ochotou slyšet i nepříjemné pravdy a přemýšlet o nich, pak to má nesmírný vliv i na jejich chování. Nalézají-li naopak u politiků lhostejnost nebo aspoň poněkud ležérní vztah ke špatným věcem, okamžitě, byť opět nevědomně, to přijímají téměř jako výzvu k následování. Za druhé, za velmi nedobré považují, chovají-li se občas politické strany tak, jako by měli monopol na poznání, na pravdu a na řešení čehokoliv. Jejich úkolem je absorbovat pestrobarevné bohatství hlasů občanského prostředí, tlumočené jednotlivci i nejrůznějšími jejich skupinami či organizacemi, stejně jako hlavy vzdělanců, odborníků, akademických kruhů, inteligence a intelektuálů, orientovat se v nich, vybírat z nich vše, co ze své perspektivy považují za validní a posléze proměňovat tuto vstřebanou sumu občanského poznání do svých programů a své politiky. Strany, které si nevšímají zahleděny sami do sebe tohoto svého životodárného okolí, nutně začínají vnitřně chřadnout a pustnout, stávajíce se pouhými výtahy k moci. Oslabený vztah politika k zákonům má svůj zákonitý důsledek, že i občané přestanou brát zákony vážně. A nakonec vím, že leckdo se mnou nebude souhlasit, ale já si myslím, že vzdělanci a politici, byť by byli jakkoliv kritičtí, musí šířit kolem sebe naději. Nerozumím tím nějaké populistické a nesplnitelné sliby, sebeobelhávání či neustálé chválení všeho. Rozumím tím schopnost hledat dobrý směr a schopnost přesvědčovat veřejnost, že cesta dobrým směrem je reálná. Taková naděje vnáší do lidských duší pocit smyslu a umožňuje člověku snášet i daleko nepříjemnější věci, než jaké je schopen snést ten, kdo naději nemá. Otevřu oči svým.
Yeah.
Zkrácený projev prezidenta republiky Václava Havla ve Vladislavském sále Pražského hradu ke dní boje studentů za svobodu a demokracii 17. listopadu 1999. Dámy a pánové, vážení přítomní, dnes před 10 lety československá komunistická moc brutálně potlačila pokojnou demonstraci studentů, kteří se rozhodli připomenout si památku studenta Jana Opletala. Krátce na to se už naplnila naše náměstí stovkami tisíc občanů, kteří dali jasně najevo, že už mají dost života v nesvobodě. Režim, který disponoval všemi myslitelnými mocenskými nástroji, řídil sdělovací prostředky i celé hospodářství, se začal tváří v tvář pokojné, ale důrazně projevené vůli lidu hroutit jako domek z karet. Vzrušené dny celonárodní solidarity, odvahy k obětem, nadšení a bezmezné radosti z pádu totalitního režimu jsou dávno pryč. A my se už po léta tu úspěšněji, tu méně úspěšně potýkáme se všemi neblahými následky, které v naší zemi zanechala desetiletí komunismu. Ze všeho nejtíž se vyrovnáváme se zhoubným dílem, které předchozí doby zanechaly v našich duších. A se vším špatným, co v nás dřímalo a čemu znovu nabitá svoboda dala průchod. Toto naše každodenní trápení, z něhož jsme co chvíli beznadějně otráveni, je ovšem nicotné a téměř zanedbatelné ve srovnání s historickým významem pádu komunismu ve světě. Na jehož pozadí se odehrál i československý listopad 1989. Naše revoluce, smím-li to tak nazvat, nespadla totiž z nebe. Byla organickou součástí velkého procesu, kdy se začínal hroutit a rozpadat systém založený na lži, nenávisti a násilí. Systém, který odnímal člověku jeho nejzákladnější práva, popíral samu podstatu života a pokoušel se pod praporem líbivých utopií násilně zastavit dějiny. Dnes s odstupem 10 let si teprve v celém rozsahu uvědomujeme velikost a množství výzev, které tyto světodějné změny přinesly. Nastal čas, který vyzývá k novému pochopení současného světa jako světa multipolárního, multikulturního a globálně propojeného. Je třeba odvážně hledat způsoby, jak čelit všem typům zla, které odkryl v celé svojí hloubce a šíři pád předchozích pořádků. Mám tím na mysli tupý nacionalismus a nenávist mezi různými společenstvími žijícími na této planetě. Organizovaný zločin, disponující dosud nevídanými technickými možnostmi, mezinárodní terorismus, rozmach obchodu s drogami, zneličující důsledky rychlého růstu městských aglomerací, nebezpečí, že naše civilizace ztratí kontrolu nad nukleárními zbraněmi či informačními systémy, které sama vynalezla, a nad ekologickými následky svého rozvoje. Jsem prostě přesvědčen, že pád komunismu neznamenal pouze osvobození milionů utlačených a ponížených lidských bytostí, ale že se z mnoha různých důvodů stal zároveň velikou výzvou soudobé civilizaci k tomu, aby se pokusila znovu a opravdu důkladně zreflektovat svůj stav, své směřování, svá ohrožení a aby hledala způsoby, jak nalézt či obnovit svou odpovědnost za sebe samu. Není pravda, že není oč se opřít.
kde si v samotném srdci všech velkých náboženských systémů soudobého světa je skryta či zakleta táž základní inspirace. Stačí ji pochopit a přijmout.